10. 5. Bude to rozbitý, jo? Pravá rozbitá. Tak. Furt rozbitá. To bylo dobrý. Furt rozbitá to má, jo? Jo, pojď. Jíp si jest nějaký. No, tohle bude celý den, podle mě. Tam Macek, podívej už, vole. Fakt prodej to, jo, tohle. No, teď jo. Pojď. Pojď. On tam má auto už, jo? Jeď. Já tam nejedu k němu, já se chci rozjet, a mě to nejede víc. Je. Za 200 bude horizont, za ním prudkej sjezd dolů pravá. Za 100 horizont, za ním prudkej sjezd dolů pravá, někdo ukazuje, jo? Počkej. Tady dolů, jo, je tam river za ploty. Jo, vole, to je rozbíječka. To má fakt seriózně dneska. Tam tím kapem nahoru, zhruba. Kterým kapem? Kam? Takhle jak jedeš, tam, takhle jak jedeš. Tam nahoru, jo? No. Ono se to pak stočí levá, jo, ale až potom. Za 100 metrů, úplně tam. Za 100 metrů levá. Ukazuje tam. Proč ale? Tam ukazuje. Tady stojí borci od toho. Na 340 kap, to je tamhle to. Pozor, jo. Oho, no, vůbec si jich nevšimej. Jo, jo. Byla bys tak nějaká díra, ne, do které nás chtěl poslat. Hop. Za 200 se držíme v napiske vlevo. A bude to furt rozbitý, jo. Pořád rozbitý. Pozor. Za 200 mírně levá, opět rozbitá. Tady. No, rozbitý.